Takže mužstva už jsou ve středu hrací plochy připraveni na zahájení utkání 10. kola Olomouckého krajského přeboru. Musel domácí trenér Roman Kuba řešit nepříjemnou situaci, protože utkání přinesla konečně radost také do řad domácích fanoušků, protože to, co jsme si přáli na začátku druhé půle, se podařilo, a to, že jsme se dostali zpět do zápasu brankou hráče číslo 14 Jardy Kožely. Dobře, Miro. Ještě do hloubky zaleze, Pojď! Pojď!
89. minutě utkání dochází ještě k jednomu střídání v dresu domácího.